Po 12 letech se v Praze uskutečnily mezinárodní parkourové závody kategorie CSIO. Jejich součástí je i týmová soutěž Pohár národů. Organizace se ujal Czech Equestrian Team ve spolupráci s Chuchle Arenou Praha. Celkem 13 týmů se postavilo na start páteční dvoukolové soutěže Poháru národů Trophy J&T Banka, přičemž do druhého kola postupovalo 8 nejlepších celků. Nejvýhodnější výchozí pozici měly 4 týmy, které si po prvním kole zapsaly na své konto nulu. Rakousko, Itálie, Nizozemí a Irsko. Následoval je český celek, který v prvním kole inkasoval pouze jeden trestný bod. Druhé kolo však výrazně zamíchalo pořadím a prokázalo, že hodně dvojic ztratilo v prvním kole mnoho sil, nejen vinou teplého počasí, ale i kvůli náročnosti kurzu. Družstva Itálie i Rakouska nakonec vypadla z elitní pětice. Naopak na třetí místo se dostali Japonci, kteří postupovali do druhého kola jako poslední postoupivší s 8 trestnými body. Boj o první a druhé místo mezi Nizozemím a Irskem zůstával otevřený až do jízd posledních zástupců těchto týmů. Ir Anthony Condon však nezvládl zajet bezchybně a po jednom schození rozhodl o vítězství Holandska. Nizozemec Jir Fleeling tak vůbec nemusel nastoupit ke svému startu. Holandský tým zvítězil v součtu se 4 trestnými body ve složení Bart Bles, Frank Schutert, Jeroen Dubbeldam a Jir Fleeling. Druhé místo získalo Irsko se součtem 8 trestných bodů. Tento tým reprezentovali Mark McCauley, Bertram Allen, Michael Duffy a Anthony Condon. Český tým nakonec v druhém kole udržel konečné 5. místo. Naději na medailovou příčku měl ještě před startem závěrečného jezdce Aleše Opatrného. Jím sedlaný gentleman se však zalekl při západu slunce stínu odskoků, čímž bylo po nadějích na lepší umístění. Český tým tedy skončil s 18 trestnými body 5. Vedle Opatrného se o tento úspěch zasloužili Kamil Papoušek s Varnesem, Anna Kellnerová s Klisnou Catch Me If You Can a Ondřej Zvára s Čentolánem Arkus. Opěvovaným hrdinou byl především Kamil Papoušek, jelikož odstartoval přes bolestivé zranění v oblasti třísel, které se mu obnovilo krátce před soutěží. I tak dokázal první kolo překonat bez schození jediné překážky, pouze s jedním trestným bodem za překročení časového limitu. Druhým vrcholem celého meetingu byla velmi kvalitně obsazená Grand Prix J&T Banka. 25% účastníků postupovalo do druhého kola, přičemž 12 z nich bez trestných bodů, což slibovalo napínavý sport až do samotného konce. Předposlední startující Gudrun Platit z Belgie hodně riskovala a sklisnou síkost Kašmira Z dokončila ve skvělém čase 41,85 vteřiny. V tu chvíli to znamenalo téměř vteřinový náskok na Nizozemce Jira Frielinga s řepcem VDL Glasgow a čekalo se na poslední jízdu. Na závěr vstupoval do arény německý zástupce Maurice Tebel, který s řepcem Don Diarado předvedl nejrychlejší první kolo. V druhém kole se snažil rychlou jízdu zopakovat, avšak na nejrychlejší nestačil. Čas 42,1 vteřiny zařadil úspěšného německého jezdce na druhé místo. Skvělý výkon podala také Anna Kellnerová, která s klisnou Catch Me If You Can jako jediná česká jezdkyně dokončila první kolo bez trestných bodů a postupovala dál. Ani v druhém kole Anička z Catchy nechybovala a jejich jízda s časem 45,49 sekundy znamenala konečné 5. místo.